První družina skautů v naší republice byla založena v roce 1915. Až roku 1919 se v Brně zakládají 4 oddíly. Mezi nimi i druhý brněnský oddíl, jehož zakladatelem a prvním vůdcem byl Karel Hora. Z dochovaných dokumentů se ví, že oddíl vznikl v roce 1919. Kronika táborová z roku 1925 je tam nachystaná pro vás, byste se mohli podívat. Jak vidíte, a i odpočtem by se dalo odvodit, že když 1920 by byl pátý tábor už. Být příslušníkem druhého oddílu bylo vyznamenáním, které pocítil každý. Dvojka byla oddíl, z jehož klubovny se takzvaná zborová vléka, to znamená vléka všech brněnských oddílů, téměř nestěhovala. Symbol našeho oddílu. To byla včela. Symbol práce, symbol kolektivního života a symbol věčně obnovován. Čili od těch prostých malých vlčat až po rovery jsme si v oddíle natolik rozuměli, že jiný výsledek a vyhrát závody pro nás neexistoval. U nás se trhaly všechny světové rekordy ve stavbě stanů, u nás se trhaly rekordy ve vaření, v kartografii, v signalizaci, první pomoci. Rušení skautských táborů začalo v srpnu 1939. A zabavený junácký majetek připadl Hitlerjugend. Dost skautů se teda dostalo nějakou formou k odboji, což způsobilo to, že po válce v podstatě ten oddíl byl bez vedoucích. Když jsme se v roce 1945 poprvé sešli na junácké louce, byl to zvláštní okamžik. Každý z nás, ať bratr nebo sestra, měl na krku šedý šátek. Po válce, tedy v roce 1946, přinesla obnova skautského hnutí druhému oddílu nového vůdce, Freddyho. Pod jeho vedením vyrůstali lidé, kteří dvojku táhli až do roku 1950. Mezi nimi i Ctirad Hloušek, zvaný Ferda, a Josef Veit alias Monty, který se v roce 1949 jako 16-letý ujal vedení oddílu po Freddym. Když nás teda definitivně stopli, tak se stáli s nějakýma lidma do Sokola Brno 1, do toho pobytu v přírodě. V podstatě běžela ta dvojka pořád. Na smečkovém výletě vlčat byla menší hra o poklad. Při hledání jedné ze zpráv vyplašili vlčátka křečka. Po krátké bitce křeček podlehl a junácké družiny mohly spatřit kůži ze stažené trofeje na vítězce. V 60. prostě mě pozvala Marie Šmajerová na junáckou louku a já jsem ještě teda jako pískořil, že na bílý košilky s červenýma šátkama po lisích nesu moc zvědavý. Nicméně jsme se tam vypravili prostě a ku podivu tam bylo asi 160 dětiček v zelených košilkách a hnědých šátcích, takže jsem málem omdlel. Tábory jsme měli na té oslavě, takzvaný Ontario, až do toho 68., kdy teda se obnovil junák a přišel Monty s Ferdem, že vezmu ty chlapce, až to byl koedukovaný spolek, takže vezmu chlapce jako
skautskou dvojku a ten počmajer mu vybírá ta dívčí čtverka z toho zpátky. Takového příjemného roku 68, tak se dožil ten oddíl v síle asi dvou družin, takže to nebyl žádný moc velký oddíl, no ale pak nastal boom a od roku 68 do roku 70 nás bylo přes to. Řečený Monty si vzpomněl, že v té době 51 až 70 jezdil jako Sokol Brno 1 na Slavonice na Stálkov, takže jsme vyrazili tam, no a to tábořiště bylo volný. Oddíl vede Bruno a vlčata má na starosti Gustav. Následujícího roku 1970 však byly jakékoliv snahy opět umlčeny. Skládaly se poslední skautské sliby a ke dvojce se připojil 22. oddíl.